Likři jsou zmutovaní lidé, což je výsledkem druhé sady mutací, které zažívají zombie, zejména ti, kteří spotřebovali velké množství biomasy k udržení svého metabolismu. Likři jsou známí svým velkým odhaleným mozkem, nedostatkem kůže a očí, extrémní citlivostí na zvuk a jejich eponymními jazyky. Neměli by být zaměňovány s Crimson Heads, mutanty, kteří jsou výsledkem samotného kmene Teviru, podstupujícího podobný proces V-Act. Každopádně připomínám, že stále platí naše výzva, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 10 000 odběratelů, tak pro vás natočím hodinu až dvě hodiny dlouhý Megalore k sérii Resident Evil. A než se pustíme do lore, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, nebo podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, anebo skrze YouTube členství. Nejstarší známí likři se objevili v druhé polovině roku 1998 a zmutovali ze zombí infikovaných neznámým kmenem T-viru, který byl další modifikací Epsilonu. Likři byli drženi jako testovací subjekty v zařízení Umbrella Nest pod Raccoon City a tam byla vytvořena upravená verze. Když modifikovaný kmen Epsilon v Nestu unikl ze zařízení v noci 23. září septembra, kontaminoval zásobu pitné vody v Raccoon City a infikoval desítky tisíc lidí, kteří proto byli schopni zmutovat v likry. Zjevná kolonie likrů se objevila na začátku epidemie v Apple Inn, hotelu, který začal hořet. Další kolonie se objevila v policejní stanici, která byla oblehána zombies a stala se další kolonií pro likry. V listopadu novembra 1998 se na ostrově Shenna setkali s dalšími likry, kteří mohli být občany infikovanými stejným modifikovaným kmenem Epsilon nebo uprchlými testovacími subjekty. V následujících letech vyvolali příběhy likrů, se kterými se setkali při incidentu v Raccoon City, zájem o likry jako biologické zbraně mezi výrobci na černém trhu. V roce 2009 již Tricel masově produkoval odvozený druh likrů, který byl rozšířen o další experimenty s progenitorem. Tento druh byl později dodán prezidentce Světlaně Belikové a jednotkám za nezávislost Východoslovanské republiky. Těmto likrům byly úspěšně implantovány submisivní paraziti plaga typu 4 a mohly být tak kontrolováni lidmi parazitovanými dominantním druhem. Hybitý lovec. Jeho nejznámější schopností je jeho stejnojmenný jazyk. Tento jazyk může být silný a až několik stop dlouhý, způsobem podobným žábám nebo ještěrkám a může vyřezávat maso. Kromě jejich jazyka má likr zvýšenou sílu, hbitost a reflexy, dokonce více než zombie. Díky silným drápům může lézt na stropy a zanechávat škrábance na stěnách, stejně jako sekat jejich kořist. Jejich hlavní slabinou je však nedostatečný zrak, i když jejich vylepšený sluch je schopen to kompenzovat, a tak je nutí spolehat se na echolokaci, aby vystupovali svou kořist. To také znamená, že je mohou přitáhnout i ty nejnepatrnější zvuky, od prostého kroku až po hlasitou střelbu. Tak to byl celý, ale bohužel krátký příběh likrů. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory v podobě Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.